Mrnáš, nebo radši ne. On se pánové, mám ožralýho řidiče. Zdravím, Igore. Igor mi dal napít sám. Tak, jste připraveni? Ne, pane. Nejste? Pane, ne, pane. Kolik vám Don't. chybí? Já si budu ty lidi rozřazovat až potom, co uděláš briefing, asi, viď? A oni to jdou snad ještě něco. Možná, nebo ne. Okay, No, bude, důležitá, nebude. důležitá Že je to pak, otázka. no. Naše pandurová posádka nezaspala, doufám. Jak to myslíš? Roj zaspal, očividně. Máme ji Rojno. tady. No, protože na tom se taky zakládá jaksi docela zásadní věc. Já si Takže cítím. ještě jednou dobré odpoledne, pánové. Alexandrové zaspaly. Zjistili jsme v posledních hodinách, že milí pánové v Zavaraku, kteří jsou zahalení v ručnících a hábitech, si totiž obstarali jednu T-72. Takže řekl bych, že vy dneska budete plnit docela zásadní úlohu. Nadále ukládám vám povinností vzít si aspoň jednu, dvě a T4 HP navíc, protože opravdu, kdyby se něco stalo, tak to nemuselo být hezký. F47 verze. Takže určitě, přesně tak. Takže si dávejte pozor. Nadále, nepřítel, vzhledem k tomu, že si ze Zavaraku v posledních několika hodinách pravděpodobně udělal vlastní baštu, tak se mu tam podařilo dostat dále nějaký BTR 60. Snad nic většího. Ale nevíme ovšem. Nemůžu vám zaručit, že se tam neobjeví něco tvrdšího. Samozřejmě nepočítejte s helikoptérama ani letadlama, ty se střelíme dřív, než se k vám přiblíží. Každopádně, leteckou podporu nečekejte. Momentálně je ve vzduchu maximálně jedna alka, respektive jedna skupina alky. Takže ti jsou vybavený jenom pro řekněme patrolovací mise, nikoli pro podporu pozemní. Nadále, očekávejte v Zavaraku a směrem na jihovýchod. Ano, jsou tam úžasně vidět značky, které jsme tam zasedali. Tak očekávejte v Zavaraku a na jeho východ od Zavaraku, směrem až na oblast Karačinár, očekávejte velice tuhý odpor. Nepřítel má v oblasti velkou, velkou spoustu jednotek. Což znamená v podstatě cokoliv, s čím jste se kdy v boji s hadrákama setkali, se tam může objevit. Očekávejte IDčka, očekávejte statické zbraně, jak jsem řekl, očekávejte i lehký opancéřovaný vozy a podobné věci. Celá vaše práce je jenom následující. Vyčistit oblast Zavaraku, respektive tři body, které vám zaznačíme, a zajistit nebo zničit jakýkoliv zásoby munice, nepřátelské zbraně a obdobné vybavení, které v oblasti najdete. Úkolově mise není moc obtížná, ovšem na Zemi už to asi bude něco jiného. A velitel akce nějaký dotazy? Oho, ano. Velitel akce, akce nejdřív? Jo, za prvý. Máme prej k dispozici Karel Gustava. Je to legit, nebo takový ty informace nejsou tak nějak jako správný? Moment. Zkontroluješ zbrojnici? Je na menu, ale nemáme příslušný tým. No, proto se máme ptám. Příslušný tým. Dobře, jo, vybavte si tým, jestli chcete. Jo, okay. Určitě. Za prvý. Za druhý, na k dispozici je to, s čím si můžu hrát? Pardon? Je něco, co lítá, má to kameru, ideálně. Ne. Tak jo. Takže žádný recall k tomu nebude, nějaký snímky nebo something, něco. Momentálně nic, jdete s tím, okay. Jdete s tím, co jsme vám řekli, to jsme zjistili z posledních ranů, jo? Ty informace, řekněme, že ty informace jsou relativně stálý. Rozumím. Nicméně... Nemáme něco skládacího na základně k dispozici. Židli. To na rozvěs. Ani židle tady nejsou. Ani židle už Já bych bral židli. To projednáme ještě potom, tohle to teda, pod okay? postelí tady. Jo, no, tak projednáme to až za chvíli, jo? OK. No?
Já se koukám na mapu. Máme dočistit jeden ten zavarák a i tu jeho východní to část. To znamená zavarák i jeho východní část, tam jak je ta benzínka. To já vám tam za chvilku zase namlátím ty markery, to je... Jasně. Jsou to tedy ručníci. Civilové ne, hned říkám dopředu. Pokud tak jako to bude ve velice, velice výjimečných případech. Jasný. Jinak mi už asi nic nenapadá. Ok, skvěle. Další velitele. Víc velitelů. Vkladací židle. Děkuju. Další velitele. Moje. Já mám určitě dotaz. Byla řečena likvidace veškerého nepřátelského vybavení, které nalezíme. Otázka zní, čím je máme zlikvidovat? Myslím, že sebou mám jako designovat nějakého nosiče mídla? Či máme tady ty zápalky? Měli byste mít zase k dispozici Rifleman Breacher, že jo? Stačí jenom malý výbušniny ve směs. Není obsazený. Není obsazený, tak si ho určitě designujte. Okay. Stačí, bude vám stačit pravděpodobně, se bude jednat o munici a ostatní věci, kdyby to bylo něco většího, jako baterky a tak dále, tak... Můžem využít funkci termit granátu aktivovanýho Zetkem? Asi ano. Jo, řekl bych, že ano. Termit granát aktivovaný Zetkem taky půjde. Nicméně, kdybyste narazili na něco tvrdšího, to znamená odstavený BTR nebo něco podobného, tak máte AT4, nebo to jenom zajistíte, zaplombujete a hotovo. OK. Další dotaz. Předpověď počasí. Jo. No, očekávejte jak minomety. Budu padat trakaře. I minomety? I minomety. Okay. Budu padat minomety. Děkuji. Takže jinak jako jasno, občas minomety. Ano, jasno, občas minomety. Okay. Dobrý. Nezačne písečná bouře jako naposled. Civilové blížečiny výjimeční. Podporu máme hovno. To je za mě asi všechno. Ještě jedna věc, od těch oil fields máme nějaký intel, aspoň jako Word. Vidíte, ne, nemáme. Takže může a nemusí. Může a nemusí, ale váš objective je za barak. Ještě mě něco napadlo, jak se tam budeme dostávat? Taky. Tamhle v depu jsou nějaký vozidla, je tam Pandur, je tam Dingo, máte tam Land Rovery a dokonce tam jsme vyštrachali ještě jedno hambíčko a dali ho dohromady. Ano, Dingo je tady, cokoliv, to je tam. Cokoliv z toho, co tam je, si můžete vzít. Mimo samozřejmě to zastřešení, jo, to bych byl rád, kdybyste mi tam nechali. A za to koupíme ještě jedno hambíčko. Na sebe necháme jako pražit, no to je super. To je za mě Intel. Takže ještě nějaký dotazy? Někdo z mužstva. Jaký je rok? Au. Nevím, já si to nikdy nepamatuji. Tady datum není, no. 1949. Jsem se narodil. Dobrý pánové, situace je taková, užijte si to. Je to tak, jak to máte rádi, pěkně tvrdě a bez podpory. No. Tak takže tak. Pokud nemáte dalších dotazů, já se odeberu k rádiu a vezmu tady tu sebou tu ožralou sračku. Mě? Já nikam nejdu. sakra. Ariane, dělej! Ariane, bože. A pane Igore, váš volací znak ještě? Ano. Orel, hlašte se mi samozřejmě na český vysílačce. Orel. Because reasons, ano. Hlavně ne Rusy. Orel. Já řídím. Já tak jo lidi, ještě se mi někam nerozštíkejte, já se vás trochu porozdělím. Jo. Deadmeat, mám všechny. Loki, mám všechny. Duchy, mám všechny. Vy. Zelený Dream Team. Ano. Vy. Někdy Marksman. Tu chybí tak Ozyna, lidi a tu chybají. No, vyloučený družstvo, no. Vyloučený zdroj. No, zdroj. Vyloučený zdroj. Střídavý, tak. A... Proč vy jste tři, ty vole? Martinus, Masaryk. Chcete do toho? Tak asi budete fakt jenom to, fakt jenom Marku. Jestli vydrám, já vám můžu dát dva lidi do toho. No, jako zbyli ti tam nějaký odpad?
Zbývá ti tam něco navíc? Souhlasit, je to na nich. No. Když tak je prostě, buď vás můžu to pokusit. No já vidím, že tady máš dva lidi nějak. A to to, to ty tři. Tady máš, tak asi člověka, asi. Tak tamhle máš tři, že jo, tady máš dva, tak je tu mi jednoho dej a tam si to prohodíš, že jo. No jasně, já se ptám jako jestli to... No asi chceme jednoho, no. Masaryk chce to k tomu kroji, tak můžete jít kroji, případně já vás asi rozdělím a přidělím k tomu, k nějakým, ke dvou fajtýmu. Mně se mi to jedno. No, tak. Martinusy? Já kroji nechci. Tak pojď Masaryk. Když nechceš kroji, tak maso půjde k tomu, půjde kroji a jestli si ho teda roj žádá. No, a Martinusy, pojď sem. Se připlácně ke komu chceš. Tu, kde jsou dva. Můžu kakču, jo? Tam, no. Nespíš. I nejsme, Roj, my jsme ta velící část. Nemůžeš kakču, jo. Ke kterýmu? Já bych tě vzal, tě posadím na židli vedle. Takže mám to, mám k dispozici. Hele, to není špatný nápad, ty si vezmeš Martinu si toho breachera. A k někomu se nalepíš. Ne k Deadmeatovi, poněvadž ty mají MMGčko, takže buď k Lokimu nebo k Duchimu se přilep. Mám k dispozici tři flare týmy, trojka teda Deadmeat mají ten, nesou 240 nebo M60, co tam je napsaný? Minimi Mark 3. Dokonce, tak jo. Tak, super. Až skočíš úplně třetí mě. A vás dva, a to a Lokiho a Duchyho Fireteam nechám asi klasický assaulty. Každej to můžete si vzít o AT4 navíc. Martinus má teda breacher kit, takže nějaký to, takže pár nějakých malých mejdel. FTLka, můžete si vzít to, můžete si vzít nějaký ten, můžete si vzít třeba jeden nebo dva termity. Kdyby se něco posralo a breacher by byl mírně indisponován. Několika kulkami ve svém těle. Máte nějaké žádosti na mě, co se týče vybavení? Zapomněl, chcem teda Káju, takže... Chcem Káju? No, tak řekl, že jako tu máme k dispozici, tak jako chcem Káju určitě. Ještě doporučil Hard, tak ty, jo. Ty jakož to můj velitel teda po mně chceš, abych určil... Jo. Ty máš lidi, tak... Tak by jsem si ho vzal. Loki, Duchy, kdo se hlásí dobrovolně? No, hlavně abyste měli střelce schopný. Vám se zapozní příchod. Kdyby se nebyl na MMGčku, kdo by si ho vzal do hry. Tam je vás nějak moc? Jo, to ne. Čmůla. Loki, určíš to. Samsone, jsi idiot, máš špatnou čepici na hlavě, nemáš mít... Co červenýho oficíra na palici. Potřeš to si Kyle. Jo, to jenom tak jako proto, abychom si všichni rozuměli. Loki, určíš nějakýho pitomce u sebe ve Fireteamu a ten ponese Gustava. Pitomce, který nebude pitomec plus. Někdo, kdo s tím, kdo vypadá aspoň jako, že s tím bude umět střílet, případně s tím bude vypadat aspoň nějak jako esteticky dobře. A... Bude mu pasovat Roura. Karla, no omlouvám se, nebylo to mé rozhodnutí, to rozhodl ten cikan po mé levici. Ano, hate me. Já budu daleko, nemůžete. No. Každý by měl vědět... Tak počkej, tak když to už mám, máš svádět má velení, tak si vyberu já. A máte teda ještě pro mě nějaký to, nějaký žádosti? Jestli ne, Arkane, ty máš na mě ještě něco? Jo, já už jenom časy. A pak jako... Asi konec, já už nevím co, pak už jenom briefing, že jo, samotný. Jaký časy? No, kdy máte být zpátky, že? Jo, takhle. Máte gear, vole. Takže je podle mých hodinek 24, právě teď. Takže 34 zpátky s tím, že 30, poprosím to, aspoň tebe opět. OK. Tak jo, běžte si nabrat lahody. Lahody. Dobře, dobře. A kdo z vás si vezme, toho Gustava? To samý platí vojou. Já jsem to hlavně prajdy, no. Co jsi říkal? A kdo z vás si vezme do Bandara?
Cože? Eva. No by to Arzena. Enem. Arkana, ne mě. Co? Co já? Jo, ve... jo, počkej, mě nevelíš. Není, není. Arzenál bych chtěl. A! Možná, jako. Os Arzenál. Aspoň kontejnery teda. Prosím tě na to bednu, ať ho tady nikdo nenosí na sobě. Jo, něco už tam je, něco tam je. Protože Martin se ještě neukol. Kane, chceš to moc? Jo. Tak my v tom případě se to zkusíme nějak zařídit. Když by to bylo moc OP, tak ale počkej, no ano. Tak můžeš si to dát jako na kebuli nebo? Na kebuli. No já chci jenom něco jako hatedlo nebo něco. Já si pokudně ponesu, vole. Vem si, tak si třeba Ragna, že jo? No, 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 však, ale ono to vám to bude bzučet poušku. To je v pohodě. Jo, přežiješ to? Když mě to bude moc no, tak se střelíš, ano. A ono to nepomůže. No tak, tak dobře, radši si mám, a radši si mám normálně. Jako, já radši Ravena, ale jako, říkám. No, ať z toho kluci nezešílí radši, tak si vám to druhý. Já jsem to ještě neslyšel, Arkane? Za to otrovní, tak já to no. Musím někdy vyzkoušet. Arkane, dotaz. Mm-hmm. Ano, Tejfe. A jaký si máme brát vesty, jaké barvy? Wow, that's a tough decision. Já ty jsi tak pěkně delegoval, vole. Byli, no? Jo, nech to na lidi, nech to na lidi, nech to na lidi, ano. Ano, svej to na mě klidně. Můžete si vzít zelený nebo to, nebo pouštní. A rozhodnutí na hopový. Ha! Skvěle, v tom případě si všichni berou vzor 95. No. Jestli se to někomu nelíbí, tak ať si stěžuj mě. Zelený nebo pouštní a máme tak vzor 95? Ano, to pouštní nemá vzor. Tam jsou jenom... ne, to má 95. Je tam vzor 95, tak by to, že jo? No, však Vesta, vzor 95 tam je totiž. Tohle je česká zelená. Já fakt nevidím, který seš který. Vole, je tam prostě... Ne zelená, vzor 95. Ale jako, a tím nezakoužuješ těžký Vesty, víš, o to jde taky. Jak těžký? A oni si můžou vzít i těžkou vestu. No však ano, ano, však, jo. A ta je jenom zelená, ale není, není jo. To. Ne, je v 95, však jsou tam. Ne, těžká vesta není v 90. Jo, ano, jsou vlastně je? Jsou duchy, no, ale to jsou ty hnusný. Jsou všechny? Mám 95. Jako special Rick, jo? No tak jako, já jim nic nezakazuju, hop, mám měl na výběr. Hop enjoy. U tebe další 400. No. To je úplně dostatek. A LMGčka můžou taky nějaký baťoch? Větší? Je to tam napsaný, kitback. Jo počkej, ty tam máš... No, LMGčko se narve s 800 nábojema do scoutpacku. Zkoušel jsi to? A jestli ne, tak... V překladu ne, vem si scoutpack, you piece of no. Dobrý, a squad leaderi si mají vzít ty zelený Archer vysílačky. Jo, to je, ano. Ono to nevadí. Hele, do scoutpacku jsem dal jeden, dvou, vemte si ty český, no. Které vysílačky? Ty české, já musím najít přesně ANPRC 155 Big ACR. ACR. VTF, oni to tak nic takého nemám. Ale jo, máš. Ale, jídlo. Jak to, že ne, kurva. Já budu zahartat dneska. Nemyslíte jakože vys, jakože veliké? Jo. Aha, tak já jsem se nechal zmást. Já tě zmatu, zametu si tě. Ještě pět pirátů jsem našel. Doktor. Frekvence je 141 do celá 0, že? Počkej, podívám se, budra 141. Ojer, aspoň si to nemusím dávat do té tašky sám. Tak už jsme si dali pravě, že? OK, 141, no jo, fajn. Jo počkat, to já mám úplně na kukot, ty vole. Bereme všichni augy? Nebo to je jedno? Bereme všichni augy. Bereme všichni augy, no. Je to dobré, a bude se ti to líbit. Vole, ty buď rád, že nenosíš rakety. Ano, jsem rád. Vermi. Vermi. Ne, vermi, velmi. Hart je paranoidní a nedává do věku vysílačky, tak na ty nezapomeňte. Jo.
otázka, ten termit je incendiary, nebo jak se to čte? Jo, incendiary granát. Jo, má to má to číslo 14, nebo tak něco. Číslo 14. Jo, vím, to si číslo 14. Kdo se ptal vůbec? Kdo neví. Termít. No, jídlo se ptalo. Termíte, ty seš FTL-ko, viď? Ano. Tak máš mít granátomet. To jsi strichtych. Teď já budu za barbínu, ty vole. Probíjí, ať umře strašnou smrtí. Ježiš, já si budu muset narvat. Který je ten tablet, ten UAV terminál správnej, vole? To se nebudu muset zkoušet, co? Ten první, ne? Prostřední? Super, děkuju. Já myslím, že jo. Já taky, no. MLGčkem o komunici. MLG? Máme tady MLG, ne? Máš svému MLG? Tak bude nos munici, nos mu to. Nos mu nosit, protože mám ještě MLG jídlo. A ten nosí MLG. To je jako... Prostě co? Kdyby měl být dostatek svých nábojů jako u sebe. No, ano. Jak chci být účinný. Zasi s rychty. Ano, buď účinný s granátometem, děkuji. Co se máš, přeje máš nějaký, máme nějaký máš inženýra jako... Jako ať... Ať je 100% to, že to IDčko neodpálí nás a i s ním. Jo no, se možná. Nemáme. Nemáte, no. Tak musíte to, když to položíte, tak to prc jako odpálte. Ne, jako myslím, když tam bude ležet na cestě no, IDčko. Tak hold spoukne možná, no. Tak ho obejdeme. Ale je to napsáno pouze, že AT assist může. Prosím. Assist. Jak assist. Tam není AT assist, tam není AT assist. Ani se usmíš, že ho můžeš mít. Tě budou podle toho rozpoznávat. A tě odpoznám. Máme v tom panduru ten? Opravdu horenskou sadu? Nebo se když se Bude ti úplně hovnu, takže well. Jo. Tak to je dobré. Okay. Jestli tam bude, tak si narvi. Jo, 100%. Jediný co můžeme, myslím, tak vyměnit si kola. Jo, to může ale kdokoliv bez čehokoliv. Kola potřebuješ. Potřebuješ kola. A kola se zase na lovi brát nedaj, co? Já si pan nemám aktivní do tady ne, ale tak jako trvat, než to umře to kolo. Aha, takže AČR-kovej feedback je z nějakých důvodů menší než ten vanilávej. Super vanilávej. A tam brnu zpátky ten zásobník. A do. Který stany? Stany od Aceu nebo od RHSK? Ideálně od Aceu. Asi, ale jako teoreticky by RHSK neměli nic pokazit, ale vím, že Aceu fungují. Ale musíš mi tam mrdnout ještě jeden, já ho to poperu. Jak se jmenuje to AUK? Já tě poperu. AUK A3. Já si krátko ani nemusím brát, vole. Filipe? Nemusíš. Hopa, můžeš potom nějak rozdělat ty auta, ať víme, jaký se naházat? Cože? Na jaký frekvenci? Můžeš potom nějak rozdělat ty auta, ať víme, jaký se naházat? Jo, jasně, až tam dojdem. To možná bude, no. Já. Arkane, už je po půle. Ano, však já už si nastavím misi. Já tady jsem, vole. mám tu jo klik. Nemám tu jo klik. Počkej, jo klik velí. Jo klik velí, věci. Jo. No Vašek? Já se na to podívám. A doktor Obvious, tak nic, tak jo klik velí. Doktore! No, velím tygře. Tygře, co? Vidře, jo. Aha, okej. Okay. Ty tygře. Tak, pojďte sem. Pojďme něco vymyslet, vole, zajímavýho. Pojďte sem. Tak pojďte dát hlavy do hromady, ať můžu ukazovat. Tuk. Oil fields. I don't wanna. Protože to jako... Na ty serem, prostě to objedem po silnici. Jo, asi tak. Takže dojedem z jihu, já koukám, kde tam jsou nějaký, ono je to průsmík, že jo, ta cesta. Co je to barak, to je celý tam ty dvě obydlené oblasti, nebo jen ta... Jo, celý ty dvě obydlené oblasti, jo, i ten jihu to máme vyčistit. Takže já se podívám, jak to tam je zpříjemnější. Čaruju do mapy, jo, návrh. Počkej, no, čaruj. Jo, tohle. Jo, normálně to... Já to do skupiny, ne? No. Já to nevidím. Jo, já to vidím. Tečky, dobrý. Já koukám na zavarák a říkám pičo, ty ano. No je jasný, tohle to je jasný. Ten sagram asi vyčistíte nejdřív. Takže jo, asi si skončil. Pan Duru pojede vepředu? No, jestli chceš, abychom umřeli, tak... Well, ne.
Asi ne, ne, spíš ne. Tak já pošlu to, já pošlu jeden sebevražedný tým třeba 100 metrů před celou kolonou, aby prostě... To zní docela dobře, no, to zní dobře, to zní dobře. Ten pandur, počkej, já si zase zkontroluji výšky na... Tím, že oni zastaví u Sagramu, projedou to, prohlídnou to, jestli to je v cejku. Filipe, nabrat medický batoh jeden. My je pak budeme následovat a někde v tady tom, on tam je to, on tam je převis, takže tam není vidět po celou, na celou tu čáru, ale zůstal bych hnedka za tím Sagramem někde. Kousek. Já uvažuji nad tím výběžkem zeleněných, jestli by nebylo možná i dobrý, tam je totiž kopec udělený. Tam je to vela zarostlý, jako tam je to. A tam je to zarostlý, no, jak je to na 1.03, 1.03. Co to je rubat úplně jako bez jihu? Že byste to išli rubat takhle z jihu, protože tam máte krytí z těch dvou hor, respektive krytí, jako může se to vypomstit, ale... Ano, ale si myslím, že bude lepší, když tam budete mečit. Měl bych docela důležitý oznámení. To tu by nice. Vidra určitě nebude počítat s logistickou podporou no, a s opravama. Jo, jasně. Takže se dle toho chovejte a plánujte, to jsem chtěl dodat. Už jsme poslali pandur poslední. Ani se o to nezajímají pičusové na tom briefingu, kde jim bude opravovat kola. Ano, zajímali se o to až teď, no. A já jsem s tím počítal, dokud prosím. Jako takhle, kolo vám dovezu, ale aha, neopravím tak, vás. No šup, dobré, to kolo. Kolo vám možná doručím, ale neopravím vás. No jako jasně. Jo, to jsme... můžeme jasně. Pokračovat v plánu? Ne. Jít přes tu green zonu je píčovina, to je smrt prostě, poněvadž nás tam skřípnou z obou stran. Ze Zavaraku no, na jihovýchod do Karačinaru je bordel hnusnej, o kterým Hart mluvil na tom. A tam já jako svoje dinko no, jako posílat nebudu. Jasně, tak to vemte normálně, prostě zastavte u Sagramu, doběhněte si na sever, začněte to šistit door to door. Já bych klidně dal i kousek za, ten Sagram je tyhle kilo. No koukám, je to kilák. Nebudeme šlapat, já bych no někam si tam dojďte. Tak si prostě někam zastavte, kde vám to bude, kde tam budeš vidět, že to bude v pohodě. A prostě to asi fakt začněte šistit door to door. A Vidru asi to, asi prostě budeme posílat, kde bude průse, no. Spíš na ten západ, na tom západě budete. Jo, myslím, že jo. Ne, není, ale myslím, že je. Nelíbí se mi to z Demana, ale whatever. Dej tam třeba echo. Ne, listy, dobré. Začni hopec, začni je. Používat normálně na to abecedu, jo? Jo, listy. No ale pak, to... já pak je tam milion pointů alfa, poněvadž dávám různý pointy. Je to z dvě mana, je to z dvě mana. Já už jsem to našel. OK, hele, jestli teda můžu poprosit vidráky, co že jo, skáču arkané, ale prostě asi pojedu normálně po silnici, kde budou pravděpodobně IDčka, bomby a podobné věci, takže se na to dávajte bacha. Já před váma pošlu jeden svůj assault team a svoje supporty pošlu na to, pošlu na, jak je ta kota 2176, tak prostě budou postupovat po hřebeni a budou se nás snažit nějakým způsobem krejt. Takže ten východ nejsou. Jako to je ta riskantnější verze, ta méně riskantnější, že bych je poslal na ty západní pokřeny, no, ale to nás nebudou moc varovat, pokud budou přijíždět nějaký posily, poněvadž tam neuvidí na tu druhou stranu, to východní. No jasně, takže bych je klidně poslal potom po tý jako víc bolavý tý a s tím, že ale vás budou jako víc užitečné, budou si trochu víc randy. Podle mě, jak jsem udělal ten křížek, tak tam by se měli být schopný vědět minimálně na půlku tý severní části vesnice, no. No, ono tam to, vlastně, to vlastně bude postupně otvírat, já už jsem tam párkrát byl. Jo, bo teď už jste schopný vidět docela daleko. Tak 150, 130, no, tak. Jo. Kdo je Loki? Asi tak, tam už není moc co vymýšlet, no. Prostě běžte do baraku, od baraku. Pak si hlavně dávejte pozor z vidry, abyste tam jako nepostřelili naše, no. Jinak by to mělo být dobrý. Tak se hlaš jako dvojka, ne jako Loki, děkuju a slyším pozitivní. Takže tak, asi není co vymýšlet, hlavně to Acher rádia. A ať se ten rozbije, ty dlouhý. A there you go. Opět budeš na Platunetu, jo? Platunetu? No, v RTLčku budeš mít na Platunetu. A jsem na Platunu nastavený, takže... Jo, jasně, okej. Okej, to je kolik kra. 30 pro tebe. Až, dobrý. 40 pro mě. Additional channel na dlouhý. Budu mluvit s Arkánem a jen s ním. Jo, okej. Ostatníma samozřejmě budu mluvit, ale jenom v kritických situacích. Děkuji. Proč budeš mluvit se mnou? Já už bych si měl ještě dát to, ten velký additional na nějaký normální klávesu. No, hej. Hej. Na to ho mám.
Tak jo, já svůj support tým teda pošlu na ty kopce nahoru. A vepředu půjde ten, půjde jednička, půjde duchy. Užije si srandu a dvojka s Karlem se budou... Neposílej to do toho prvního auta, neposílej, zbývá ti už jeden jenom... No, počkej, to zbýváš ty vole. Protože když tam pošleš raketometčíky, tak to bude pluser, když tam pošleš duchyho, tak ti nebude mě to tahat, a když tam pošleš... No, tak MMG tam asi pošli dopředu. Nebo duchyho, no. Bych tam nemohl dávat duchyho. Duchyho asi můžeš, ale tak. Oni to zvládnou. No, asi jo. Tak tam dej duchyho asi. Tak jo. Ještě někdo nějaký dotazy nebo nápady? Ne. Tam už asi není co vymýšlet, no je to relativně straightforward. Civilisty nemáme vůbec, takže vůbec neřešte. Můžete... Jak tam prostě to, jak tam, jak tam budete mít pozitivní, že tam nikdo není, tak to rozbombíte, jo. Bude dobré. Co ty seš? A, jednička. Se nevím. Co s tebou, duchy? A ne, já jsem myslel, že jsem si slyšený, nebo... Jsem... OK, já si prej seženu nějaký UAVčko, tak budu když tak to, budu když tak hlásit. Jako, to budu hlásit týpka od týpka, ale... OK, tak jo, takže v tom případě jsme asi ready. Ještě jedna věc, máš tablet, Hope, abys mohl koukat na to UAVčko? Ne, mám Androida. Tak já ti dám tablet, já se vemu druhej. Já nechci tablet. No tak OK, tak tam budeš koukat na UAVčko, tak jo. Já nebych na to stejně nekoukal, nekoukám ani na helmet kamery, no, nekoukám okay. Na nic. Koukám před sebe, tak na jo. Krajinu. Tak jo, v tom případě můžem. No tohle nebude tak složitý. Slavná poslední slova. Na původní pozici, děkuju. Arkáne, Arkáne. Dingo nastup na původní pozici. Ty nechápeš českou vysílačku. Že? Ano. Mám Vektor. Nic. Mám českou. Na 69 jsi to říkal. Já jsem můžu říct ty svoje, ale... Říkal jsem to na 30. Měl by problém. No tak... Tak to nemám ještě. Počkej, no tak se mě moje nečekuješ, ty tam ani nemám být, co bych tam já dělal? Máš být ty? Tak... Čekaj tam, kde máš, you piece of nope. Počkej, tady jde o to, že my nemáme PHQ, tak vole, kde mám být? Jak nemáte PHQ? Normálně seš PHQ. Tomhle seš dingo, prostě. Na 30 máš být, ale máš být i na 69, i na 30. Jej. Takhle, kurva, jsem se... No, additional channel na dlouhý, prostě. A, dobrý, fajn. Tak jo, dingo alfa, radio check. Všem elementům tady actual radio check. Mám. Dermíte, čeká se na tebe. Já nedostal, že vůbec od nikoho odpověď na vysílačce. Že vůbec. Why? Vidra, ček. Vidra, tady kšu, to mluvím až tyši. Tak jo, já si udělám gear check u mých lidí, nebo si to chceš dělat, Jarka, ne? Já bych chtěl na 69 někoho od tebe, jako. Bych potřeboval víc tyhle, v tuhle chvíli. Já se dohodně s vás mluvím, RTOčko. Ty to podařilo. No tak, ty si to hodně RTOčko. RTOčko, srovnej se a kontaktuj Arkana na 69. dělám na to, musím si nabindovat to. Dělej no, rychleji, okay. Zatím zkontroluj lidi. Chci, jo, tak já si vemu zleva, ty si vemu zprava. Bude to rychlejší. Jo, kudy mi, ček. Filip. Ček. Zdej se. Ano. Předstup. Rukát hlavu! Alfa, tady Oreo, zpráva, příjem. Vstup, prosím. Oreo, tady Alfa, Vejton. Dej si ruky nad hlavu, zdej se, přes Ace. Ako? Self interaction. Zdej se! Poranda! Líčí se! Mám svůj tým, tebe, velitelskou a platunem. Jo, to půjde. Není to taká prdel. Asi. To je malo si tam zásobníky zahodíš. Jo, je to aby jsme si normální. Samsone, zdej se. Ano, pane. Dva barevné smouky by to, aby ti mohly stačit. Zdej se, dělej. A řekl jsem ti, aby si vzal... Neukazuj tam mě, vzdej se. Seš FTL-ko, máš mít auga s granátem. Really?
Čiž, ale zdal jsem. To napravit teď? Hnedka. Já mám u jednoho člověka navíc. Ich habe einen Problem hier. Počkej, Martinusy, co se děje? Sam se ne? Problém. Už u nikoho, já někdo mě spoutal, protože jsou to sráči. Aha. Ne, že jsi to byl ty? Já nemám jak najít, kdo to byl. Takže. Pokud se přiznáte, bude to rychlá poprava. Ano. Máš moc bandáží? Jo, slyším tě, nemůžu tě. Proč máš packing bandáže a turniket? Tu skrouhneš na takových 15 místo 30. Takže to zahoď. OK. A ty záplný granáty taky zahodí, říkal jsem, že jenom takže zahodíš ty packing bandáže, turniket a kolik, 3 bandáže. Jinak to v pohodě. To klidně může mít. To vypadá to špatně. Ne. Ne. Já jsem nebyl kontrolovaný já. Kurna, takový kluci. Já nevím. A ty je bereš po jednom hope? Půjde špatně. Já vím, dva lidi, jako nebudu tady brát každýho. No, tak se právě se ptám, jestli z náhodou můžeš. Já bych měli ta na hlavou, vole. Protože je jiný. Přesně. Říká po 30 největší tmáví. Jo. O co vám jde? Pohodě. Klasika, jednička, červená barvička, dvojka, modrá barvička. Support team trojka, máš žlutou. Orel, tady Alfa, go ahead. Máš to, až budeme cestovat v autě, poněvadž to bude dost času. Dokud abychom se tam nudili. Čili tak, ten plán není moc složitý. Pošlu jeden sebevražedný tým v Hamvíku napřed, který nám budou asi tak 100 metrů přes celou kolenou čistit cestu a hlídat, jestli tam jsou IDčka, ambushy a podobné věci. Přesně tak, Duchy, děkuji, že ses přihlásil. To nevypadá jako, že se vás tam poslal na smrt a že jste do toho šli dobrovolně. Čili pojedeme po silnici, která je zaznačena na mapě, pojedeme na point Lannister, tam vysedneme, půjdeme směr sever a vyčistíme ten zavarák, prostě vezmeme to stečí, vidra nás tam bude schopná nějakým způsobem pokrejit, je tam někde téčko, tak si na to dávejte bacha, bude to docela masakr. Blížší informace vám řeknu v autech. To jsme dobře. Hurá! Hlavně to nedělat moc složitě. Arkane, my jsme připraveni vyrazit, můžeme se jít na to? Jo, už běžte, já už fakt jsem. Tak padáme odsaď. Von. Team Radio Check. Jedno auto je moje, mimochodem. Já chci jedno. Ale ano. Já chci pan Pura. No dostaneme. Máme věci v jiném autě, viď? Máme... Máme to. Jo, mám čas, super. Pasťáka máme. Toto, zabavuju. Ne, můžete vzít klidně to, můžete vzít klidně Landiák, jestli tam máte naházený věci. Tak, tam je. Pouštět si arzenál. V tom případě... Hej, uhněte! Alfa, Alfa, tady Oreo zpráva, příjem. Ale, já jedu. To je jediný auto, který jsme nenahlazili. Týmy, rozhoďte si auta podle toho, jak chcete, je to celkem jedno. Orel, tady Alfa, go ahead. Alfa tady Orel, aktualizace informací. Máme další nové snímky a v oblasti to vypadá celkem horký. Novinkou je, že na severovýchod od Zavaraku byl spozorován pohyb většího počtu nákladních vozidel. Je možný, že rozdělávali v oblasti na severovýchod od Zavaraku přibližně v okruhu 500 až 1000 metrů nějaký menší stanoviště. Příjem. Alfa rozumí, sever do východně od Zavaraku, máme nějaký FOBčko nebo něco podobného, nebo nějaký camp ur. To sedí. Dále dávejte si pozor, nepřítel se pravděpodobně chystá rozlíst všude po oblasti a minimálně bude mít podříznutý všechny hlavní cesty. Příjem. Alfa rozumí, máme to teda brát tak, že o nás ví a budou připraveni. Je to dost pravděpodobný, příjem. Alfa rozumí, tak zjepte někoho, kdo vypustil ty informace. Děkuju, out. Orel, tady Alfa zpráva.
Tady Orel, příjem. Orel, tady Alfa, není trochu retardovaný, že se bavíme na tyhle vysílačce? Over. Přepínám 69,1, příjem. Alfa rozumí, out. Alfa, Alfa, tady Orel, zpráva, příjem. Orel, Orel, tady Alfa, slyším. Skvěle, dávejte si tam venku pozor. To je asi všechno, co k tomu můžu říct. Kdybyste potřebovali advice nebo cokoliv dalšího, zkuste volat, uvidíme, co pro vás můžeme udělat. Příjem. Alfa rozumí, naložíme se, vystrojíme se a za chvíli vyrazíme. Dobře, no. Rozumím, dejte vědět, jak vyrazíte. Konec. Dingo, Dingo, tady Alfa, tak OK, Dingo, Dingo, tady Axel, zpráva, over. Axel, Dingo, go ahead, over. Dingo, be advised, na severovýchod od Zavaraku bude právě povedeno rozložený nějaký camp nebo FOBčko. Nepřátelé jsou připraveni na nás a vědí o našem vstupu, o všem šitu. Takže dávejte si fakt majzla a čekejte nějaký structures and stuff. Takže fakt se nabalte těma ta čtyřka vachovat. Actually, actually, Dingo rozumí, takže severovýchod, možný nepřátelský FOB a nepřítel nás ví, over. Actually potvrzuje, je tam marker, over. Nepřesná pozice, out. Dingo, Dingo, tady Alfa, zpráva UR. Actual Dingo, go ahead, over. Dingo, co se tam vepředu děje, UR. Actual, tady Dingo, nějaký problémy vepředu na silnici, to tam nějaká uzavírka, asi nám to musí otevřít, over. Rozumím, je to nějaký, jsou to naši teda, někdo to stráží tady base, over. Actual, tady Dingo, vypadá to, že místní armáda, over. Rozumím, tak to nějak vyřešte a vyražte, pokračujte k dopadu. Orel, Orel, tady Alfa s pravou. Orel, Orel, tady Alfa s pravou. Thank you.
Ringo, Ringo, tady Vidram, počkejte, můj řidič je mírně retardovaný. Dingo, tady jak šelstujte. Shielding to stojí. Actually rozumí, skoordinujte se s Vidrou, aby se zbytečně neroztrhali. Shielding rozumí. Netuším, ještě jsem to netestoval, můžete jet. Pal? Ringo, Ringo, tady Vidra, můžete jet. A Dingo, Dingo, tady Axel, skoržte si s rychlou, s Vidrou, rychlost, ať se drží těsně za Ama. Axel, Dingo rozumí, ale bude to blbě, over. Axel rozumí, pokud se o to, over. Axel, Axel, tady je Dingo, Axel, radio check, příjem. Dingo, tady Axel, go ahead, over. Axel, Axel, tady je Dingo, Axel. My se budeme snažit nějak koordinovat s Vidrou, ale ty plecháči ani nevědí, kolik jim ten jejich šrop jede, takže nemůžu nic slibovat. Dingo, Axel, konec. Rozumím, zkusil si to fakt jako skoordinovat, kdyby se něco posralo, tak stečkem nic neuděláte, over. Action, action, tady Ringo, jeden z našich vozů narazil na minu, nebo IDčko, zastavujeme aura. Action, rozumí, jestli uvažíte za vhodný, obraťte se a vraťte se nebo pušujte přes ten kontakt aur.
Jakšel, tady Ringo, nemáte náhodou ve svém vozidle nějaký náhradní kolour? Dingo, to Jakšel, podívám se. Dingo, tady Jakšel, negativní. Jakšel, Dingo, rozumí, díky. Jakšel, to je Dingo, Jakšel. To je blbý, my máme jedno auto nepojízdný, navrhuji nechat tady odpálit a jestli jste schopný svýst jeden můj tým, tak by to bylo fajn, příjem. Axel rozumí, tak co jiného mám dělat, pošlete je sem. Alfa, tady Orel, zpráva, příjem. Wait one. Orel, tady Alfa, go ahead, over. Alfa, tady Orel, vidíme, že jste se zastavili a dostali jste se do kontaktu, příjem. Orel tady Alfa, potvrzuju, dostal jsem se do kontaktu, nějaký miny, mám tady aktuálně problém, že nemáme, očividně někdo nám ujebal kola z aut, takže aktuálně se přišli o jedno vozidlo, over. Axel, tady Dingo, Axel, rozumím, čekám. Alfa, tady Orel, jste poměrně blízko základny, chcete nějaký kola dovíst, příjem? Orel tady, Alfa, určitě by se to hodilo, počkáme na vás, na naší pozici, trochu se tady zabídlíme. Rozumím, zkuste oblast zajistit aspoň na 10 minut, zkusíme to naložit co nejdřív, to bude možný. Axel, tady Dingo, Axel, please advise, over. Alfa rozumí, out. Dingo tady Axel, aktuálně jsem nahlásil velení, prej nám můžou do pár minut šipnout kolu ze základny. Zkuste se možná trochu stáhnout nebo najít si optimální pozici a zabezpečit tady tuto oblast. Axel, tady Dingo Axel. Dingo Axel rozumí, jako prostě tady budeme sedět, no hlavně ať to pošlou rychle. Takže rozumí, pozitivní, out.
Alfa, Alfa, tady Oreo, zpráva, příjem. Oreo, tady Alfa, go ahead, over. Alfa, tady Oreo, zásobovací nákladák, respektive speciál s pneumatikama, je na cestě, zhruba bych řekl tak 5 minut od vás, možná míň, příjem. Alfa, rozumí, děkujem, out. Dingo, Dingo, tady Action, zpráva, over. Action, Dingo, go ahead. Dingo, prej náklad, jak už je na cestě, bude tu do 5 minut, nebo spíš dřív, over. Takže Action Dingo rozumí, děkujem, over and out. Dingo, Dingo, tady Axel, be advised, jede k vám technikál z cesty, over. Axel, Dingo, už o tom víme, díky, over. Rozumím, help.
Takže jak jsem tady Vidra, asi vám sednul dron. Vidra, Vidra, tady jak šel, no shit Sherlock, když s tím přistávám, over and out. Potvrzuji, čekáme na rovi. Hej, co vám tak kurva trvá, dělejte, pohněte prdelí. Tak jo, tak já pohnu. Alfa, Alfa, tady Orel, zpráva, příjem. Orel, Orel, tady Alfa, go ahead, over. Alfa, tady Orel, speciál hlásí odjezd, jste všichni v pořádku, potřebujete ještě něco, příjem. Orel tedy Alfa, pozitivní, všichni jsou v pohodě, všechno je v pohodě, negativní nic nepotřebujeme. Narazili jsme tady na jenom nějaký lehký kontakty, nějaký technikaly a recit pokračujeme dál, uvedenou. Rozumím, hodně štěstí, konec. Dingo, Dingo tady Axel, počkejte si na tu vidru trošku, over. Axel, Dingo, rozumím, zpomalujeme, over. Actually, tady Ringo, vyhýbáme si nějaký party na silnici, nevím, co tím lidi myslí, ale asi tam něco je, over. Actually, rozumí, Vidra, dejte si pozor, over. Yeah, sorry. Wrong radio, příjem. Ringo, tady Actually, rozumím, Vidra, dejte si pozor, over. Rozumím, Actually.
Dingo, dingo, tady Axel, proč stojíme? Wrong radio, příjem. Ty vole, on je normálně to šimečka tohle. Dingo, dingo, tady Axel, proč stojíme? Over. Dingo, dingo, tady Axel, zpráva, over. Vole. Exo, exo, tady Vidra máme na Northwestu nepřátelský UAS. Exo, rozumí. Trojko, tady Exo, seberte se. Tohle jsme dostavili Arkane. Co? Dvojka zůstává all out. Chtěl zbrušit, co? Mýmu RTOčku zaskočilo. V tom nesmyslu jsou samozřejmě blbové, tak tam posílám to, posílám tam dva fakty, oh, mě se to vyčistí a budeme pokračovat dál. Jasně, jasně. Jo, my jsme na... Aha, okej, okay, jasně. Může to vidět, jasně. Tak tam pošlu Vidru, ať to vystřílí, ne, Hope? Hope, pošlu tam Vidru trošičku napřed, ať to tam trošku vystřílí. Enjoy. Vidro, Vidro, tady Axel, zpráva. Pošli Axel. Vidro, popojete napřed velice opatrně a zkuste, jestli uvidíte do toho komplexu bez toho, abyste se nějak moc nestali nebezpečí. Dívám se. Procházím. Jdem. Asi to tady rozbalím, s dovolením. Limuzína. Mám to super zroje? Já ho půjdem pomalu s ním. Omlouvám se zpátky. Tady pod autem, pičo. Takže, takže tady Vidra potvrzu, vidíme do komplexu z té zatáčky, zahajujeme palbu. Vidra tady Axel, rozumím, může to tam celý vybílit ten komplex, over.
Alfa, Alfa, tady Orel, jaká je situace, příjem? Orel, Orel, tady Alfa, narazili jsme u komplexu severně od naší pozice k několika kontaktům, vypadá, že jsou tam zakopaní. Aktuálně nevypadá, že by to měli nějak, nějak moc ale obsazený, jenom nějaká pěchota a lehký vozidla. Zatím postupujeme dobře, ten padur to si to zadává, bude no. Co je? Ještě lečil tady Ringo z toho komplexu, prejede nějaká baterka, over. Axel, rozumím, Vidra se právě o baterku postaral. Over. Axel, Axel, tady Vidra, baterka dole. Vidra, tady Axel. Já vidím. To je práce. Potvrzeninga. Sorry, že tě ruším, ale to nemyslíš vážně. Co? To nemyslíš vážně. Ale co? Sorry, že tě ruším. Jako, že ležím pod autem? No tak jako, ach ne? Tak není to dobré krytí, vole? Řekni, vole. Já si koukám do jevička, do rádia, vole, to tam letu. Já koukám, ne? Že ti budu šmírovat, ne? Jestli jsi tam něco viděl. Já čekám, jestli uvidíš to, co tam máš vidět, nebo ne, víš? Nebo co uvidíš prostě vůbec. Já tam vidím pěknou, co tím to. A, jo, to je OK. A, ale, prostě, vole, koukám, kde v tom autě seš, ne? Ty vole, to tam politám, skrz teď, ty vole, odletím. Kouknu dolů, Arkán pod autem. Promiň, že tě ruším, Arkán. No, v pohodě. To fakt nešlo. Tak čo už, no. A nic zajímavého není stejně toho pěchota. Aha. Mrtvá teď.
Tak to budov nevidím. Nebudu ti sázet brouka do hlavy, vole. A už to udělal pozdě. To jsem udělal, to je frdeli, já už to nemůžu napravit, no, sorry. Jdu pryč, nejsem tu. A Dingo, Dingo, tady Axel, zpráva over. Axel, gay, Dingo, go ahead. A Dingo, jaká je situace? Over. Axel, Dingo, vypadá to, že komplex je čistý, budeme posouvat auta a přesuneme se na Point Linester. Over. Vši minutkám, Orel offline na 3 minuty. Dingo, tady Axel, podrobně přezkoumejte ten komplex. Máme informace, že by tam mělo být něco zajímavého, žádné další informace. Axel, Dingo, rozumí. Axel, tady Dingo, naše týmy nic zajímavého nenašly, over. Dingo, tady Axel, rozumím, tak se na to si vyserte, over no. Všim minutkám, Orel zpátky online. Orel, tady Alfa, rozumí auto. Teď jsme se zbrzli, no. Ty radši držuje Víčko prsty, jestli umí přistávat.
Dingo, Dingo, tady Axel, asi se budeme hýbat. Over. Axel, Axel, tady Dingo, jo, už to dáváme do pohybu. Axel, Axel, tady Dingo, Axel, zpráva, příjem. Dingo, tady Axel, go ahead. Axel, zanecháváme náš kolesový šrot na letu a vyrážíme směr sever. Mám support team na hřebeni na našem místu a budu jeden posílat a jeden flare team po silnici jako čelo. Vidra se může držet kdekoliv za ním a dle uznání toho pokusíme se nějak ochránit, zbytek tady bude tak jako okolo pendlovat. Můžeme vyrazit, příjem. Dingo tady Axel, vyražte Vidro, vy se jim teda držte za prdlí a koordinujte se s nima. Roger, Axel. Dingo vyráží, konec. Já si to tady zaparkuju, vyhovada. Já si to tady zaparkuju. Já to udělám. Já to tady zaparkuju. Ne. Pěší kontakt. To je velice dobré.
pošli Dingo. Tak já ti to pošlu, ale oni ne. Váže se. Alfa 1. Ano. Zdravíčko. Opakuj. A než vám váš drona, tak ještě nechcete stát už s konama. Jo, momentálně mě spíš přines bandáže, vole. Já to naperu. Tam to zhodí, vole, military aid. Vidíte něco někde? North-northeast negativní. Teď jsem north-northwest. Já žiju, já se teď snažím poprat bandáže než vykrváce. Já se doběhně ti dovážu. Já tady sbírám 4 mrtvol už. Jako z našich mrtvol? No to fakt ne, já už jsem se skoro zavázal, potom budu potřebovat bodnout krev. A tak se hlavně doběhní, vole. Já teď slyším jmenovat na mojí levo. Červená pohněta, jestli jste v pohodě. Tak jo, pojďte červená. Nejsme v pohodě. OK, to... Tak zkuste dojít. Ty pojď dostat Vipera. Jdem, jsem ready. Action, tady Dingo, vstupujeme do města, over. Dingo, tady Action, rozumím. Hlavně ať o tom ví Vidra, over. Dingo, tady Axel, be advised, budu se napojovat přímo na některé týmy a možná jim budu dělat trochu guidance door to door, over. Jsme dávno mrtví. Bat. Pandur vyřazený, jeden střelec dole. Vidro tady jak šlo? Momentálně ne. OK.
Vidra, Vidra, tady je Dingo Axel. A potřebujete medika příjem? Negativní Dingo, díky za pozor, díky za ochrání. Aha, Vidro, tady Axel, jaký je teda váš stav? S tou nohou? Potvrduju, náš stav je takový, vozidlo nepojízdné, main gun funguje. Rozumím, jak si myslíte, že to můžete ještě využít, tak to můžete. Jestli ne, tak se přijdete k Dingu a můžete jít do Tudors na vlastní pěst, over and out. Ten, co zabil Martinuse. No to zabil Martinuse. Ne, toho ne, zabil tamhle týpek skrz texturu ve zdi. Už jsem ho dostal. Hasane, v tom baráku bude někdo, duchy je tam dole. Tak vydržel tam. Hasane? Ano, já jsem v jedném baráku a stejný duchy. Střecha clear, potřebuju tady někoho, kdo zaváže duchyho. A už tobě nahoru. A to tam rovně pokryju tím kulometem. Ne, ty ho zvedni, já nemám bandáže. Tady Vidra, nebo pravíme to, půjdeme na vlastní pěst, vybavujeme se z toho, co jsme měli naložený v autě. Vidra tady, Axel, rozumím, připojte se Duchy k Vidra ve městě a pokračujte podle vlastního uvážení. Spíš teď doporučuju, vemte to ze západu a připojte se ze severu. Hej, já dostal se do nohy, to je jeden tarčík v baráku. Roger, tak jdem do...
Vidra, tady Axel, be advised, od vás na severní stranu, na silnici, na konci zástavby je roadblock, je tam spíš na koncentraci kontaktů, jinak to tam máte relativně čistý celý z vrchu, jedině parákách.
Dingo, Dingo, tady Axel zpráva, over. Axel, Dingo, go ahead. Dingo, jaká je situace ve městě, over. Dingo, tady Axel, be advised, u mě ze vzduchu vypadá situace už klidná, nevidím do baráku očividně, jak jste s tím spokojení? Axel, tady Dingo, je to dobré. Axel rozumí, Dingo, dále postupujte na jeho východ a budem čistit další část města. Axel, tady Dingo, rozumím, ještě mám vám sdělit jednu informaci, a to sice, že člen jednoho z týmu Dinga byl, řekněme, znásilněn, lomeno, respektive slíknut nepřítelem a něco mu prej udělali, takže jenom to věděli, over. The fuck, vzali ho jako zajatce, nebo co se stalo, over? Actually, tady Dingo, vypadá to, že ho jenom slíkli a prostě ho pohodili, asi takhle jako. Rozumím, takže je funkční už, over. Jenom potřebuji vědět, jestli jako jsme přišli od toho muže nebo ne. Já ti prasátko. Sphere, Aunt Martina CZ in your channel timed out.
kopat tě ryba? Proč? A proč? Tu tam mě řekni, že typek se trefil do UAVčka po takový době, jo. My ne. Lol, tak já si tam havruju prostě 10 minut na jednom místě a ty s tím chci odletět a ono to umře. Je tam sniper. A chápeš, havruje to 20 minut, co ty, já s tím odletěl a ono to umře. Teď kluci normálně si teď si povídají na vysílačce, že vůbec nechápou, že ty vole to tam havrovalo 20 minut a to sundalo. Až teď to. Takže nebyli. Jo, ok, já jenom se ptám. Ten tank si viděl, jak kolem tebe projel? Come again? Ty jsi tady ležel a projel kolem tebe tank. Co? Který projel, Arkane, ten tank projel, když se podíváš tady na... Až to bych slyšel. East, south east. Přijel přes kopec, podíval se tamhle na tu rafinérku. Projel kolem tvýho auta, převrátil někde 50, tamhle, tu, co je na Northwest. Projel do prdele Pandurovi. To, co se tam dělo dál, to budu řešit ještě na debriefingu, kamaráde. The fuck? Tak jo, já se roluju zpátky, vole. Jak to, že jsem živej? Protože nejsme takový svině. Ale oni jsou velice retardovaní a doktor se tam ještě vstekal, že jsme ho sundali. Píčo, pětrát jsem na něj vypálil mimo. Běhala kolem něj pěchota. Pěchota kolem něj byla a zastupovali dovnitř, když nás viděli. Já jsem myslel, že ujíždějí, jakože se prostě jedou schovat ty vole dovnitř do Panduru a ujedou nám. Hovno, oni naskákali dovnitř, ujeli 50 metrů a koukali do města a zastavili se. Ohoda, oni nás neviděli. Já jsem fakt po těch 4 nebo 5 ranách už jsem to nedal a našel jsem jim vole jednu plnou do prdele, protože to už se nedá. To jasně, no. To jako sorry. To... A všichni kurva... Já jsem za jako ty vole jako s UAVčkem fakt nehlídal, jako všechno dokola, jo. Jako vole, já už nevím. No, dobrý fik, promiň. Jo, jasně. Pojď ještě. Já se můžu soustředit vole tak na lítení UAVčka. Oh, wait. Jsi pičus, ty vole. Ale já mám pro tebe taky něco. Buff. Máš. Měl jsem jich vzít víc, ty vole, ještě. Tak jo. Halo? Halo, this is UFO 2000. Tak oni to už spravili, jo. Pustí. Tak ho. Action, tady Dingo, action, zpráva, příjem. Dingo, tady action, go ahead, over.
Axio, to je Dingo Axio, přišel jsem o RTOčko, budu rádi operovat sám. Děláme regroup a budeme se přesouvat do druhé části města, směr South East, příjem. Dingo, tady Axio, rozumím, jaký máte stav, munice, věci, lidi, kontakty, over. Axio, Dingo Axio, budu zjišťovat, wait one. Dingo tady Axio, be advised, máte baterku na cestě, přibližně asi mu 333 od vás, so wait. Axio, Axio, tady Dingo Axio, budeme potřebovat nějaký zásoby, protitankové trubky a munice do toho, do klasických pěchotních zbraní. A přestaň tady zbzučet s tím nesmyslem. Dingo, tady Axio, rozumím, je to tragický, mám zkusit dvoje co zavolat, i když mi pošlou do řitě, over. Axio, Ringo, Axio. Jo, zkuste to, tak když tak vás pošlu do řitě, to je sakra vaše práce, žádat o tady ty věci. Rozumím, jenom jestli, no, ok. Orel, tady Alfa, zpráva u... Tady Orel, příjem. Orel tady Alfa, jsme na tom docela na gůvno z municí, hlavně co se týče stanagů, puškové munice a trubek. Byla by nějaká možnost sem dostat cokoliv? Over. Pozitivní, jsme schopni vám naložit jednu MI-17 pár krabicema a pokud nám zajistíte LZ, aspoň pro nízký přelet, příjem. Orel tady, Alfa, rozumím, dám vědět. A co se mnou chceš mluvit, že furt? Ne, že tečke vedle Z-ka, ne? Aha, já jsem, když už to bylo po třetí, tak už mě to připadalo divný, ano. Sorry. No, mě taky, jo. Dingo, tady Axio, zpráva úr. Dingo, tady Axio, zpráva úr. Axio, Dingo, Axio, slyší. Dingo, Prey nám jsou schopni donést MI-17 a hodit nám sem něco. Jsme schopni zabezpečit LZ alespoň pro nějaké nižší přiblížení. Over. Axio, tady Dingo Axio, negativní, nejsme schopni zjistit žádné LZ v oblasti. Dingo tady Axio, rozumím, tak jsem si myslel, ok, dám vědět, dobře. Rozumím, my budeme postupovat na tu vaši část města, sedeme na to, vystřílíme na ně to poslední, co máme. Axio rozumí, Glove. Sokol, tady Alfa, zpráva u...
Pozdraví kůvna. Ale já ti jednoduše říct, že tam nemají mozik. Jo? Jo? Hele, kdo se objeví? Týme na mě. Nevím. Co jsi za zvracel? Proč zajímá? Cože? Jsem no chcípnul, protože já to trvalo moc dlouho. Jo, točíme na tu vesnici, teď kamerání. Paf. Ahoj Jarka, ne. Zdar. Aby si tě vzpomínal. Orel, Orel, tady Alfa, zpráva. Za mnou. Tady Orel, příjem. Orel, prej nejsme schopni zabezpečit LZ ani pro nic. Takže to tam jdem vystřílet, co to půjde. Over. Opakuj poslední, příjem. Alfa není schopna zabezpečit LZ ani pro mouchu. Jdem dostřílet poslední, co máme. Na jeho východ postupujeme pušivná. Rozumím. Je tu ještě možnost, že bych poslal helikoptéru s eskortu a jenom jsme vám to zhodili ze zhora. Příjem. Rozumím. Čekejte. Chopy? To nejsi co? Dingo, Dingo, tady Alfa, Axel zpráva, over. Axel, Dingo, slyším, go ahead. Dingo, Dingo, je tady ještě možnost, že pošlou shit s eskortou a zhodí nám to jenom ze zhora z velký výšky. Mám to ještě řešit, nebo už se nebudete regrupovat, over. Axel, tady Dingo, regrupovat se budeme až to, až ty další zastavní oblasti, kde u té křižovatky, jako klidně to pošlou, no než to sem dojede, tak to pravděpodobně už budeme mít obsazený. Rozumím, tak to nechám poslat do té první zástavby v té východní části toho zavraku, OK? Over. Přibližně na pozici Dingo Alpha 2, jak je teď, over. Axel, to je Dingo. Dingo rozumí, nejsme ale schopni tu oblast zabezpečit, takže ať jako s tím počítaj. Ta eskorta. Rozumím, pozitivní, Aurel. Dingo, konec. Orel, Orel, tady Alfa zpráva, bude. Tady Orel, příjem. Orel, pozitivní, můžete něco poslat. Nejsme schopni ale zabezpečit vůbec nic. Máme tak akurát vhodnou pozici, kde byste to mohli vyhodit, over. Orel, tady Dingo, zpráva, over. Tady Orel, Alfo, nahlaš pozici, příjem. Orel, tady Alfa, pozice na shoz je přibližně pozice Dinga, Alfa 2, toť 103, 111, 103, 111, over. To je moc to je poměrně blízko nevyčištěné zóně. Šlo by to spíš v oblasti 099114, příjem. Opakuj poslední, over. Opakuju koordináty 099114, příjem. Negativní, tady by to sice šlo, ale bylo by to tak hovno, over. OK, uvidím, co se dá dělat, příjem. Alfa rozumí, naši pozici vidíte, můžete to upravit dle uvážení, pak dejte vidět, over. Alfa, tady Orel. Rozhodli jsme, že pilot bude přistávat pouze podle vizuální navigace, neznačte LZ. Potvrď příjem.
Rozumím. Jak říkám, nejsme schopni zabezpečit LZ. Je to na jeho triko. Ať si to položí kam chce. Ur. Pozitivní, beru na vědomí, pilot bude informován, posílám s ním eskortu, příjem. Alfa rozumí, pak dejte vědět pozice těch zásob, over. Rozumím, Oriol, konec. Alfa rozumí, konec. Dingo, tady actual zpráva, over. Actual, Dingo slyší. Příjem. Dingo, Orel prej něco pošlej se skortou, prej tomu pilotovi nevadí, že bude přistávat a umře. Někde u vaší pozice, jak budou zásoby na místě, dostanem info o tom, kde přesně jsou. Bude přistávat podle vizuální navigace, nic neznačte, vybere si sám LZI. Axel, Dingo, rozumí, díky, konec. Není zač, Axel out. Jo, se to vlastním sám osobně. Zarada. Bohu. Exlexil, tady Dingo, vole, RTO, který je mrtvý, zpráva, over. Dingo, lol, go ahead, over. Exlexil, tady Dingo, váš náklad je na cestě a pilot k vám nemluví, protože má zase rozbitou vysílačku, takže brzo budeme přistávat, připravte se, over. Okay.
Dingo, Dingo, tady Action zpráva UR. Action, Dingo slyší, příjem. Máme pozici Tebedny, je těsně vedle mé pozice, jestli máte zájem, tak si to asi pojďte vyřešit. Vidím vám, teoreticky bych vám to mohl odvést. Action, tady Dingo, přesně to, na to jsem se chtěl zeptat. Arkane, kde jsi? Tu jsem. Tak kde je tu? V autě, pičo. Tam jsem tě hledal, tam jsi nebyl. Too late, já byl uvnitř. To naložím, zůstaň. To je to? Nope. No. Popoj si blíž. Podle mě to prostě nepůjde naložit do toho. Dobrý, vydrž. Ne, nepůjde. Ne. Myslím, že se budu muset stáhnout, pánové, a dojít si do toho sem. Mm. Já. Dingo, Dingo, Actual zpráva, over. Pojďme se dech. Actual, Dingo, slyší příjem. Dingo, ta bedna, jak je trošičku větší, takže nejde naložit, over. Pane bože, no tak ji tam nechte, no. No, tak Action rozumí. Over and out. A stop ty sračko! Dingo Alpha 2, vole, kde je Alpha Action? Já nikde nevidím. Vezmeme si klacky a umlátíme je klackama. Dingo, konec. Action rozumí, out. A tamhle jsou. Orel, Orel tady, Alpha, over. Kdo rozdou se? Tady Orel, příjem. Orel, děkujem za shit, který jste sem zhodili, je úplně hovno, děkujem, au. Jak to, že je hovno, příjem? Budem to mít přesený, dokud pro to budem stojit, děkuju, au. Rozumím, pokračuj, příjem. A stop ty sračko, vole. Jo. Budeš. Se budem vozit. No, a umírat velice pravděpodobně. Dobrý. Jsem mohl něco naložit aspoň do auta, ty. Dovez mě jenom k tý křižovatce jenom. To mi stačí, já už si dál doběhnu. Tady umřu, co? Prosím tě, takže to tady není. Ale jo, je. Běž ven. Ven! Díky. Dingo, Dingo, tady Alfa, jaký typ šitu potřebujete nejdůležitý? Actual, tady Dingo, jaký typ šitu, já nepotřebuji žádný šit, já potřebuji náboje, náboje, munici. 556, 762 do Mimin, krabice, zásobníky do augů, trubky, protitankové trubky, ty by byly taky super. Co vám přijde pod ruku? Rozumím, out. Action, tady Dingo, PS, pro Marksmana nic neberte, konec. Taky tu nic není, out.
tady byl jak ty vole v exilu, tam tu od shit z krabic, ty fakt. To jsem dopadnul. Trojko, tady Axel, jak je váš stav, příjem? Velice dobrý. Dobrý. Trojko, tady Axel, no tak ji opětujte. Máte střední kulomet, příjem. Hier bist ein Alkan? Já, konec. Jaké kurvy po mně střílej. Dingo, dingo, tady Axel, máme tady nejspíš nějaký shit ze severu. Axel, dingo, už to řešíme. Na mé pozici je to auto s tím shitem a nemá kolo. Já chci taky zabít. Makulo. Na, žuj. Vidro, vidro, tady Dingo, šlápni do toho a pomožte Dingo Alfa Trojce, děkujem. Oh. Hope. Dík. Je to také polorozbité. To je v pořádku, důležitý, že to v sobě má náboje. Nějakého. Jaký náboje vy? A oni po mně začali střílet. Jo, barvičky. No to jsou moje, ty jsem tam vysral, že... Budete si zlobit, když si jménem dvojky vezmu dva pásy do 249. Neber. Neber. Slost to. Děkuji, milosrdní. Jedničko, tady jak šel opakuj, příjem. Aj. Jedničko, jak šel rozumí, skvělá práce. Tam byla 300 zásobníků a 50 beden, nebo 30 beden, to ty M230. N249 teda. Ty jsou obrovský. Moc hodně. Ale jenom tohle jsem stíl, ouuu. Arkane, kurva, kde jsi? Já tě v tom autě nevidím. Takže já stojím tady vedle, pičo, když se potočíš. Tak. Haló? Hi. Ty gajo. Přímo. Myslím se, že to autě jaký neviděl, vole, já nevím, vole. Se dneska prostě pořád schováváš. Ano. Stejně jsem schytal, vole, parku. Arkane nechce být viděn. No, když ti píchnu morfin.
předávku. Ne, já jsem dobrý. Musíme předávkovávat. Úplně nejlepší, že on to má všechny kola, ale má to prerozbitý kola, takže to řídí blbě. Meškej, máš tak, když udělám tohle, ustupte, než vás zabiju. No, chodí, jede to blbě, no, má to hitlý kola prej, vole, ale všechny kola to má, tak jako. Já zkusím odjebat kola, jestli to nespraví, že odjebu a dám zpátky. Co to? Nějaké věci. No, tak jsou žlutý ty kola, ale jsou tady všechny. Tak. To takhle. Kdyby se to jako resetovalo, by byl dobrý klíč. Klíč. Dám klíč. Francouzský, pičo. Nebude to klíč? Francouzský klíč? Nebo o tom říkej Pelcovi, ty vole. Oh. Dvojko, ty a tady vidím díru po kulce na té pneumatice. Možná to bude jako ono. Jo jo. Já tady. Ale kde máš jako ten hever, ty vole? To je jako ty konzumí. Já to si myslím, shit. Use the force loop. Dvojko, tady actual. Ano, není správná odpověď na moje otázky. Tak já tě můžu nakládat, jo? Čekaj, change wheel. Čit. Tak to nakládej, jo. Prosím, tě ani cíhli to nedalo pod tyko. Co to je, kur? Zabijte to, prs. Wheel replace. Jo, dobrý. Vojko, to je Axel. Axel rozumí. Za prvé, ty bachaj to nejsou naši, za druhé, to je jeho západ, ne jeho východ. Za mě se to spraví tím. Jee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 
Fuck. Zdraví. Co za tom zdravího, prosím tě. Až mi z toho krešla arma. To je dobře, proč bys si jako chtěl hrát armu, prosím tě, že to dává smysl. Aspoň nemusím ukončovat, krešla sama. Pojďme do Bčka, no asi, nebo já nevím, jako tak počkejte tady, vole, počkejte, nechoďte nikam. Hop! A tě chci tady. Ahoj. Tady a teď tě chci. Jej. Jej, to byla zase akce, pane bože. A jo, bylo to úplně zlé. Jo, docela dobrý. Akorát teda... Kvalitně špatný. Dingo si nechalo vytéct skvělé.